Tak jo, tak voda. Připrav se. Akce. Ještě jednou, hned. Dig this. And I want you to follow me. Naším cílem bylo natočení videoklipu, který by představoval to nejlepší, čeho lze v moderním tanci vůbec dosáhnout. Natáčení probíhalo ve třech po sobě jdoucích dnech v krásné přírodě v okolí Jedovnic na Moravě, kde se právě tou dobou konal street dance camp. Letos slavíme 10. výročí street dance campu, což je největší světový meeting momentálně v hip-hopovém tancování na světě. Za což jsem hrozně hrdý a jsem hrozně rád, že jsme se dokázali spojit s T-Vision a vlastně vyjádřit myšlenku SDK, a to je to, že se vlastně tanečníci z celého světa potkají na jednom místě a vytvoří takovou World Dance Family. A to po těch 10 letech se dá říct, že doslova, protože ve videoklipu se objeví tanečníci z Japonska, naprosto nejlepší Kite a Hiro, který hráli i v známých světových tanečních filmech. Objeví se tam tanečníci z Afriky, který reprezentují taneční styl Pancula. Objeví se tam nejlepší tanečníci z Evropy, z Německa, z Francie, dalších zemí. Objeví se tam tanečníci z Ameriky. Takže vlastně jsou tam zástupci těch jednotlivých kontinentů. Street Dance Campu jsme se zúčastnili jako T-Vision už několikrát a moc nás zaujala velkolepost této akce. A napadl nás projekt světového kalibru, a to je právě World Dance Family. Jelikož v tom videoklipu se objevuje docela dost tanečních stylů, tak to pro mě znamenalo, že svoboda v tvorbě hudby nebyla zaž tak úplně svobodná, protože ta hudba musela být hlavně univerzální. Já jsem vsadil na takový rytmický motiv, je tam spoustu různých perkusí, zvuků, od tympánů až po hraní na skleničky. Jsem hrozně rád, že nám rozpočet dovolil použití takové techniky, díky které jsme byli schopni docílit opravdu pěkných a atraktivních záběrů. Za všechny zmíním třeba hexakoptéru, což je zařízení umožňující natáčet letecký záběry v těsné blízkosti těch lidí. Dál bych třeba zmínil vysokorychlostní kameru, která nám umožnila natáčet opravdu hodně zpomaleně. Celkově ta produkce byla velká výzva pro nás, protože jsme se s těmi tanečníky mohli domlouvat až přímo na kempu, ale byla plná krásných zážitků, třeba s Relactions, což je africká crew. Ti, když slyšeli muziku, tak byli naprosto nadšení a vyskákali z postelí a začali hned tančit. A to je to, co nám nejvíc pomohlo. To, že se tanečníkům líbila muzika a to, že se jim líbila myšlenka World Dance Family.